Při kontrolu prostor metra si hlídka strážníků všimla zjevně opilého muže. Ten se snažil doběhnout soupravu metra, která právě zavírala dveře. Bohužel jí minul a spadl do kolejiště. Jeden člen hlídky společně s kolem jdoucími muže vytáhli na nástupiště a odvedli ho do bezpečných prostor. Na dotaz ohledně jeho zdravotního stavu strážníkům sdělil, že je v pořádku, že je pouze opilý, že vypil 6 piv a 3 panáky. Hlídka strážníků potom muže předala zdravotnické záchranné službě.